den, milí diváci. Říkám záměrně boží, protože mám tady vedle sebe nádherné boží bytosti, manželé Křížovi, Irenka a Karel. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Jsem se na vás nesmírně těšila. Já myslím, že diváci se teď těší na povídání s vámi, protože je vždycky takové oduševnělé, oduchovnělé a hluboké. A my si dnes máme opravdu o čem povídat. Máme dvě témata a já začnu hned tím prvním, a sice jak se vám daří a hlavně jak vnímáte ten současný stav na planetě Zemi. Máme se dobře, samozřejmě pracovně hodně. Připravujeme spoustu nových věcí pro příští rok, protože bychom chtěli se daleko více setkávat s lidmi a předávat jim naše zkušenosti, ať už je to to, co vyrábíme, naše tvoření, ale i ty životní. A samozřejmě ale prožíváme, že to, co se děje teď kolem nás, a samozřejmě nejsme toho výjimuti ani my z tohohle prožívání, tak je velmi, velmi, je to velmi náročná doba. Samozřejmě to dění, které teď kolem nás probíhá, a máme možnost samozřejmě to vidět i na sobě, i na našich přátelích, je obrovské, je ve velkých vlnách. Hodně nás to nutí o sobě přemýšlet, vyplouvají na povrch další, nevím jestli zbytky, nebo doufejme, že to jsou fakt už poslední zbytky těch starých programů, těch starých strachů, obav, které nám brání, nebo možná nám právě brání vstoupit do toho nového roku 2020. A my potřebujeme do těch nových energií vstoupit jinak. Očištění daleko víc než teď. A to samozřejmě přináší nelehká, náročná, překvapivá, někdy smutná, bolavá prožívání. Ale důležité je, že člověk by to neměl nikdy vzdávat. Nikdy by to neměl vzdát, protože já když se nad tím zamyslím a sklidním se, mě hodně pomáhá ta práce a příroda a stromy, tak cítím, že přichází něco velkého, něco obrovského. Nedokážu ale říct a popsat, co to je. Člověk by rád řekl všem lidem, že se můžeme těšit na něco nádherného, ale to bych možná trošku předjímal, protože ono, i kdyby to bylo obrovská záře světla nebo obrovský příchod něčeho krásného, světlého, tak stejně to bude v některých lidech vyvolávat tu opačnou stránku, protože čím blíž jste těm světlým energiím, nebo čím víc chcete být vědomější služebníkem na této zemi, čím víc si uvědomujete, že ten život opravdu nekončí jenom tím, že tady něco děláme, něco nazbíráme, něco ušetříme, něco postavíme, ale že ty poklady si máme opravdu připravovat a stavět v nebi, tak ten příchod těch nových energií způsobuje, nebo bude asi způsobovat i tlaky. Některé, které způsobuje. Nás už to běží. Ano. Už to běží. Jo. A my to taky prožíváme. Určitě. Já myslím, že je důležité tady v těch okamžicích to vlastně jako přijímat jako ne negativně, ale vlastně jako součást té cesty. A proto jak vnímáme, že, nebo jsme, jak manžel tady zmínil, že sdílet, že toužíme více s lidmi toto jako prožívat a sdílet s nimi, abychom se vlastně v tomto podpořili, aby to nebylo jako něco, co nás, čeho se budeme bát, co nás zastraší, nebo co nám řekne, a tohle to jako, tak já radši půjdu do toho svého starého programu, nebo budu radši v tom starém, ale přijímat to vlastně jako výzvy k tomu, že se nám něco zviditelňuje, co, na čem je třeba zapracovat, nebo co tak jako přijmout. A zároveň, když to společně sdílíme, tak si vlastně v tom můžeme vzájemně přidat plno inspirace, síly, jak to všechno zvládnout. O,
Ono se na tom totiž s tím koncem roku asi projevuje, nebo i s tím, co jsi teď říkala, že lidé, nebo my všichni potřebujeme začít přemýšlet trošku v jiných obrazech. A mít, stanovit, dát si, dát před sebe úplně nové, jak bych to řekl, vize, obrazy, nebo obrazy, které nás budou tak přitahovat a tak povzbuzovat jít dopředu, že přes všechny potom strasti nebo různé těžkosti tenhle ten obraz, když si na něj vzpomeneme, nebo když se jim necháme provázet, tak nám poskytne zázračné děje. Takovou nějakou důvěru. Naději, že... Sklidnění. Ono, teď když to vzpomenu si, když si připravíme se ženou po různých schůzkách s přáteli, co kdo prožívá, tak je nám to samozřejmě líto a víme, ale že nemůžeme, nedá se všem pomoct a někteří musí tu cestu projít sami za sebe. Ale je důležité, aby, nebo já si uvědomuji na tom jednu věc, že mnoho lidí si stále více neuvědomuje, jak připouští určitou svoji samotu. Že jsou v tom sami, že nemají oporu, nebo že se neotvírají něčemu, co na ně čeká, že ztrácí možná někdy chvilkama i nějakou svoji sebeúctu, protože toho zklamání a těch různých zpráv, informací, které běží kolem nás, tak oni nepřidají. Ono opravdu to nepřidá člověku. A říká naopak. No, má to smysl, nemá to smysl. Teď to přece už musí vidět každý, že ten svět přesto, že se nám žijeme v blahobytu, v materiálním blahobytu, opravdu je toho spoustu, můžeme mít cokoliv, můžeme letět kamkoliv, zítra hned, ale je to tohle? Je to to, co právě s tím koncem roku, který teď vlastně je před námi a který už evidentně na nás volá, vždycky to tak je před těmi Vánoci, že na nás už volá s něčím novým, s něčím, že se připravuje, že se máme připravit. A když to nepřipravíme v sobě, tak v tom novém začátku toho nového roku budeme možná už mít velké zpoždění. Já jsem včera slyšel při rádiovém vysílání, kdy jsem vysílal na rádio Bohemia, tak jsem tam měl pana Kochaře a pana Sobodu a mluvili jsme tam spolu o hodnotách lidství, o mravech, o morálce a snažili o cnostech. A Jaroslav Kochař tam řekl jednu takovou zvláštní věc, jak se všechno tak hodně zrychluje, že mu to připadá, že jako když jede ve vlaku, ve který nemá ale dveře, nemůže to už ani vystoupit, ten vlak se zrychluje a má jenom okýnka a ty už se nedají otevřít. Už můžete jenom pozorovat. Ještě kdysi dávno jsme říkali, že v tom okně můžete otevřít a říct, jo, já zítra přijdu, jo, stavím se, jo, tohle dokončím, jo, pojď. A teď už nemáme tu šanci, je to zavřený a my vidíme, že jedeme. A přitom bychom chtěli, teď jako máváte těm lidem, něco jim gestikulujete přes to okno, jako... Ano. A ono to furt jede. A navíc se ještě zrychluje ten vlak. Úplně. Ale v tomto momentě jsou ty okamžiky, kdy přesto, že tohleto cítíme a prožíváme, tak je důležité se jako zastavit a vstoupit do toho svého nitra a být jako v napojení, protože tenhle ten zmatek, který vlastně jako vyvolává ten pocit toho zrychlení, ano. Tak může člověka právě, který je někde, má zrovna takový tu pokličku, zrovna je v takovém nějakém tom, že vidí ten svět kolem sebe, jak díky tomu, že to světlo právě na tu zemi opravdu proudí v takové síle, tak vlastně má pocit, že jak to všechno vytahuje z těch lidí na povrch, tak vlastně jako člověk jenom žasné, že tohle se děje, tohle to je najednou vidět,
tak vám to úplně vezme vlastně v podstatě takovou to, jako má to vůbec, dneska jsme měli zrovna rozhovor, jsme poslouchali jednu paní, že byla někde na nějaké schůzce a tam prožívala právě přesně jako ten souboj prostě těch mocenských věcí a těch to soupeření, ty lokty a takový ten, to šplhání po zádech druhých někam na nějaké, do nějakého postu. Že vlastně to člověku sebere nějakou nějaké ideály nebo nějakou naději. Ale to je právě to, kdy člověk musí být jakoby v tom svém nitru, být spojený směrem vzhůru, neustále jakoby nepřijímat tady ty věci do sebe, ale spojovat se směrem vzhůru. A my jsme obklopení s tolika pomocemi a tolika zázraky, že tomu systému jde, že vlastně toho člověka zapojit na to, co mám kolem sebe, na to, na co si můžu stáhnout, na to, pořád vás poutávají nějaké reklamy, pořád něco takového, co člověku bere úplně tenhle ten vnitřní klid. A to je právě ta chvíle, kdy si člověk musí opravdu stišit, napojit se směrem vzhůru a tam čerpat tu sílu pro to, aby to, co přichází, bychom dokázali vlastně ustát. Já bych k tomu přidal důležitý taky moment, který trvá už mnoho let. A je to možná spojený s tou trojicí toho našeho života, myšlenka, slovo, čin, kdy jsme určitá léta o životě přemýšleli, studovali, četli knížky, chodili na kurzy, poslouchali přednášky, já nevím, co ještě. Pak jsme začali o tom spolu mezi sebou hovořit. S tím přišla velká éra všech možných festivalů, setkávání, propojování, nacházení, kde je možnost něco spojit. Mysleli jsme si, to půjde, tak teď už všichni přece víme, jak to funguje. Teď přece všichni jsme to četli a čteme dokonce stejné knížky, dokonce na stejných přednáškách. Máme za sebou některé stejné kurzy. Máme, někteří mají ještě něco jiného stejného a spoustu dalších věcí. A stejně Ale stejně se cítí, ještě to není ono. Jako něco ještě nezapadlo správně, neotevřely se ty dveře, jako kdyby ten klíč, ještě pořád ten správný zámek neodemknul. A pokud tahle ta doba teď vlastně, jak my ji prožíváme, protože jezdíme taky samozřejmě na některé, jenom velmi málo, některé festivaly a na nějaké přednášky a pozorujeme ten svět a samozřejmě prožíváme ho, tak teď možná s tím rokem 2020 vstupujeme do roku činů, obrovských velkých činů a odhodlání. Ale ten čin, jakýkoliv čin, může má dva různé momenty. Možná jich je víc, ale teď bych se dotkl těch dvou. A ten jeden, že je spontánní. Spontánní, bez jakékoliv přípravy, prostě ho to uděláte a ani nevíte, proč to uděláte. A pak si řeknete, co jsem to udělal. A pak teprve říkáte, aha, takhle no. A teď je otázka, aby to bylo dobré nebo špatné. Aby to nebylo špatné. A pak je spousta činů, které vnitřně vás startují a vy víte, že k ním potřebujete přípravu. To cítíte, že se na to musíte připravit. Někteří lidi nemají rádi přípravu, tak se nechají připravovat. Připravte mě a já potom půjdu. A někteří lidé zase cítí, ne, já se připravím sám a já půjdu. A někteří lidé řeknou, ne, já počkám, až se všichni připraví a pak uvidíme. A teď ta doba příprav, nebo tady ten konec roku si myslím, že je o závěrečných, doslova závěrečných přípravách. A častokrát to může být příprava v tom, že něco končí. To znamená, že vy můžete prožívat, že končí nějaké vaše zaměstnání, že může končit nějaký opravdu třeba neharmonický vztah, můžou končit nějaké pracovní svazky, nějaké společenské projekty, můžou končit nějaké závazky, které jste vůči někomu nebo s někým měli. Ale to neznamená, že to je konec. To znamená, že jsme připraveni na to, že je nejvyšší čas vykročit do něčeho úplně jiného, nového. Ale to nové musíme umět vyslovit. Vyslovit, a tady bych se trošičku dotknul té velkého tajemství a síly slova, kterou my vlastně jako
Češi, Moravané, Slezané, ale i Slováci máme v našem jazyku, který nás bude... Ono se to možná teď kontakt nebere vážně. Možná to někteří ani netuší, nebo neví, nebo nechtějí vědět. Ale milí posluchači a milí diváci, věřte mi, že s koncem tohoto roku a v příštím roce už nám nebude odpuštěno žádné slovo, které řekneme nebděle nebo neuváženě. Ta zpětná vazba... Nebo negativně. No, bude rychlá. Bude obrovsky rychlá. To už cítíme teď, že se to rychle, že najednou, jak to je možné, že se to děje tak rychle zpátky. Takže tam bude potřeba, abychom opravdu začali i slovně, kde zesilujeme vnitřně, kde víme, co chceme, proč to chceme, proč to děláme, kam směřujeme, co jsme si vybrali. A někdy a bude to chtít odvahu, taky spoustu odvahy. A vědomé konání, že vlastně tak. V tom to je, že vlastně přehlédnutí těchto věcí, o kterých mluvil manžel, tak je vlastně to, že nám to dává naději toho, že to, co se nám děje a přichází, je vlastně právě pro tady to, abychom dokázali vidět tyto věci, které vlastně nás posouvají směrem dál a dávají nám sílu vlastně toto překonat, že má to smysl. Dává to smysl. Obrovsky. Já jsem teď naposledy s mojí ženou jsme byli na přednášce, někde za Hradcem jsme byli, pamatuješ na tom setkání. Někdo mě poprosil, jeden můj přítel mě poprosil, aby za ní zaskočil přednášku. A já jsem tak zareagoval, že jo. A zvláštně spontánně. Můj duch věděl, že jsem připravený, že můžu. Jsem dlouho nepřednášel, jelikož se mi už nechtělo, protože jsem byl právě v tom stavu, že jsem si říkal to už, co jim říct. Co vám všem říct? Vy jste všechno už viděli. Všechno jste už četli, slyšeli. Díky této vzácné televizní stanici máte taky všechno jako na dlani. Já se opakování je matka moudrost. To je pravda. Ale nesmí se to přehánět. A tak potom, když člověk si řekne, tak co bych ještě mohl říct, tak jsem se nechal unést, jel jsem a předtím jsem si říkal, já nevím. A to nebylo unést, vést. Vést, tak vést jsem se nechal. Ale... A tak jsem potom váhal, no a co jim budu říkat, teď jsem si vzpomněl na ty všechny možnosti, těch očí, těch lidí, jak to ten vidí jinak, ten to vnímá jinak. Teď, protože si přejete, když mluvíte k lidem, tak si přejete, aby ta energie, aby ta atmosféra byla krásná, harmonická. A ono se to opravdu vydařilo. Vydařilo se to a já jsem tam prožil velice krásný moment. To byl chvilkový moment, to jsou takové zvláštní momenty, kdy... Mezi pauzou, kdy třeba řeknete větu, která je řečnickou otázkou, teď necháte chvilku lidi přemýšlet, to jsou vteřinové záležitosti. Podíváte se na ně a v těch očích jsem spatřil, jak bych to řekl, obrovské odhodlání s nadšením. To bylo něco zvláštního. Obrovské odhodlání s nadšením. A tam jsem si uvědomoval, že lidé, když se propojí a začnou naslouchat, tak najednou získávají obrovskou vnitřní sílu v té společné energii. Samozřejmě na vlně těch slov, které tam byly vyřčeny a které s nimi harmonizovaly, které jim opravdu souzněly. Bylo to o mateřském jazyce, o našem národě, o našem poslání. A byli tam i moc hezcí přednášející, kteří ano, to vlastně i předtím. Už to naladili na tady vlnu. Tak tam jsem prožil, že není všem dnům konec a že opravdu máme velmi, velmi velkou naději všechno zvládnout a až s překvapivým, s velice překvapivým jak bych to řekl, průlomovým bodem, obratem, se věci ve společnosti, ale i v nás, budou vyvíjet takovým způsobem, že to jsme ještě neviděli ani neslyšeli. A to teprve potom něco bude, to budou teprve reportáže tady u vás, protože já si myslím, že od příštího roku to uvidíte, to se tady, ty dveře asi netrhnou ještě víc a budete muset vysílat, možná natáčet každý den, ne-li živě, protože
Čekají nás obrovské věci. Obrovské věci. A je důležité, abychom si uvědomovali, že ty zázraky existují, že naděje je něco, co si nesmíme nechat nikdy vzít. A přiznám se vám, i já někdy ztrácím náladu, nebo je mi smutno, nebo mám mrzutý, protivný den, kdy jsem, jak se někdy říká, na facku. A někdy to ty muži prostě, protože my muži to máme možná. Máme vzájemně, abychom si v tom pomohli. To že? Máme i my ženy. Já, tak. Takže si v tom vzájemně pomáháme, což je důležité, to samozřejmě víme, že ta opora toho druhého v těchto situacích je důležitá. A samozřejmě nemusí to být jako přímo manžel, aby zase nebyli ti, co poslouchají a jsou sami, tak je důležité mít právě ty spřízněné duše, o které se můžete opřít. Můžete zavolat, můžete něco pozdílet, můžete se navzájem inspirovat v tom, že jo, je to dobré setkat se. Podpořit se v tom, že to má smysl a že se to vyvíjí k dobrému i přesto, že to vypadá tak pro někoho třeba zoufale nebo tragicky, ale to světlo, které proudí teď k zemi, tak právě pomáhá k tomu, aby tady ty věci vyplyly na povrch, aby to bylo viditelné a mohlo se to léčit. Přesně tak. Já jsem třeba teď s manželkou prožíváme, nebo bavíme se často o tom, jak si každý z nás vytváříme svůj vlastní svět. A my, když někam jedeme a teď pozorujeme lidi, co se teď děje a jak mluví a jak, co se kolem nich jako je za energie, tak často musím říct, lásko, já si připadám jako mezi cizími národy. A ne, jak, a teď to myslím doslova, co člověk, to národ. Jo, že on si fakt jako on si přitáhne svoje kamarády, svoje nepřátele i přátele. On má i svoje nepřátele, ten člověk. I svoje přátele, svoji rodinu. A když to potom přehlídnete, tak je to takový jako malinký národ. A on v tom žije. On v tom vlastně, je to jeho svět, neustále se v tom nějakým způsobem pohybuje, něco proměňuje, něco zase neproměňuje, něco ho brzdí, že nemůže odejít. A já to koukáte a nikdy tomu nerozumíte. Přitom si říkáte, to by šlo udělat takhle. A tady by to zase šlo udělat takhle. Ale to je zase to, že člověk to vidí z toho samozřejmě, pohledu zvenčí a vždycky se dobře radí těm, určitě, co jsou. Určitě, ale opravdu někdy jsme jak mezi cizími národy, ale my bychom měli ten náš národ bez ohledu na ty naše rody, nebo s ohledem na ty naše rody, to by znělo hloupě, spojit. Jako srovnat všechny do jedné roviny nebo latě, ale... Najít, já myslím, že jestli bych ti doplnila, najít vlastně v tom, co nás spojuje, tak ty věci pojmenovat, ujasnit si v těch nějakých úplně jako jasných, jak jsi mluvil o těch cnostech, nebo o těch, že to jsou vlastně v uvozovkách obyčejné lidské konání, nebo lidské vlastnosti, které vlastně potom ty věci, které lidé hledají různé, nebo jak bych to řekla. Lidé hledají návody neustále na to, jak zvládnout tu svoji životní situaci. A chtěli by vlastně od lidí slyšet něco, jako co mám udělat. Mm-hmm. Ale ono to právě je vlastně v té každodennosti, v těch maličkých věcech, které se nás neustále dotýkají. Ať je to sousedský vztah, nebo ať je to, nevím, něco doma s manželem, nebo něco řešíte s dětmi, nebo přijdete do obchodu. A narazíte na nějakou věc, ke které se nějak máte postavit. A nebo jste sama a teď si ulevíte a řeknete si, to nikdo nevidí, tak si tak jako polevím nebo tak. Ale že právě ty věci v té jednoduché, jak to říct, v té jednoduchosti vlastně toho, že v tom každém okamžiku, který mi přichází vlastně tak běžně a přirozeně do života, tak se v těch věcech vždycky zachovat vlastně čistě, správně, položit si otázku, jak by se cítil ten druhý. Já mám takový pocit, že chcete říct, že ta situace sama nabízí řešení. Tak. Ať jsme sami nebo mezi tisíci lidmi, že když se opravdu na tu věc soustředíme, na ten náš problém nebo na ten náš život, že se to na dlaní nabízí, to řešení. Že vlastně běháme přes nějaké neustále jako kurzy nebo nějaké dokonalování,
chceme prostě zlížíme k nějakým mistrům, který si myslí, že nám prostě dají konečně ten náš jakoby návod, ale pak se vrátíme domů, my jsme v tom naladění toho, co tam prožíváme s těmi zúčastněnými, ale pak se vrátíme do toho svého života a když přichází právě ty maličkosti, které si mnohdy řekneme, a tak to se nic neděje, ty mě někdo nevidí, nebo prostě nějak se zachovám, tak vlastně to je přesně ono, to je přesně mít vždycky tu kontrolku, nebo tak přirozeně, tak teď, jak bych se zachovala správně. A i přesto, že mě nikdo nevidí. A někdy právě v těch maličkostech přichází to řešení. Právě, tak. Je to tak. Které hledáme všude okolo a ptáme se všech. Je to taková ta prostá věta, co zasajeme, to sklidíme. A ono to je opravdu v takových nuancích maličkatých, že tam to právě začíná. V tom neviditelném, kde si člověk říká, nikdo mě nevidí, ale tam je ten začátek. Vždycky. Teď možná bychom mohli jenom říct takové otřepané přítomný okamžik. Přítomný okamžik. Kdy je to, kdy jsme přitom. V přítomném okamžiku jste přitom. Ano. Vy, já, my, všichni. Jsme neustále v něm, ano. Nemůžeme z něho vyskočit. Je neustále, jenom si ho uvědomit. A samozřejmě teď už to může znít pro mnohé, protože jsme přečetli těch stovky knih a viděli mnoho videí jako klišé, ale ono to není klišé. Opravdu je to tak. Je to tak, že ten přítomný okamžik vytváří ten další. A i by přesto, že vy prožíváte v něm něco, co nechceme, nebo někteří mají trápení, tak zvládnout tu sílu toho, zastavit se, neříct to, neudělat to, nezachovat se tak, jak nechci, nebo tak, jak jsem se zachovával předtím, to je umění. To je umění, které potom vám dá radost, když to zvládneme, samozřejmě všichni tím procházím, když to zvládneme, tak je to obrovská radost a obrovská posila. Myslím, že nám možná nám všem chybí trošku víc radosti, smíchu tady k tomu, že povznít se nad tím, zasmát se. A to jsou zase ty důležité ty setkání, že? Já právě na to chci navázat. Mně se v poslední době děje, nejenom, že teda ty tlaky jsou obrovské a zesilujou a ty energie, které sem proudí, jsou už těžko zvládnutelné kolikrát pro to naše tělíčko, že prostě mám zpoždění a často vůbec dělám všechno pro to, abych ho ráno rozhýbala po těch náročných nocích, kdy prostě tuny energie proudí sem. Ale poslední dobou zažívám nesmírně absurdní situace, kdy třeba někam přijdu a teď jako pozoruju, jak někdo je v těch svých programech oproti někomu, který je taky ve svých programech a teď ty různý programy na sebe naráží a prostě ta situace vypadá, jako že jeden si říká, no to je úplně na zblázení a mně to začíná připadat chvilkama tak až roztomilý, až absurdní, že se snažím jako se dostat nad tu situaci. Abych to se nedá ani hodnotit, když prostě ty programy těch lidí jsou úplně roztočený a teď se tam něco odehrává, co svým způsobem už přestává úplně dávat smysl. Opravdu to působí absolutně. A jim to smysl dává, proto v těch pořád jsou a podporujou to, živějí si to navzájem nějakým způsobem. No. A to je ten moment, který já mu říkám, mezi cizími národy. Koukám se na dva národy. Přesně tak, no. A rád bych jim pomohl, ale nemůžu, protože by mě nerozuměli. To je neřešitelný pro toho třetího, protože on v těch programech není, že jo? A tak já už jenom takhle jako vždycky se snažím jako to pozorovat ze zhora a vždycky se jen tak usměju a tak si říkám, tak ty programy nějak se vybijou, že jo? Třeba najdou řešení nebo nenajdou řešení, to už není naší moci, ale jenom jak ty energie jsou silné. Tak o to více všem ty programy roztáčí. Jo. A vy jste tak hezky mluvil o tom, že je dobrý ty programy ukočírovat a říct, tohle neřeknu, to není správně, já to pustím, já se tím nebudu zabývat, tu myšlenku nebo celý ten řetězec myšlenek, já vůbec nechci podpořit. Jo. Že takový návod, jak se s tím vypořádávat, protože spousta lidí zažívá, že pod nátlakem těch silných energií se ty programy dají do pohybu. A teď to s náma háže, ať jsou to strachy, ať je to nedůvěra, cokoliv. Takže někdy třeba ten den, když proudí velmi silný energie, tak lidi to zažívají různě. A právě mnoha lidem se rozjíždí všechny ty možné programy. Nejlepší je z toho vystoupit a nechat to být. Prostě nepřikrmovat to, nepodporovat to.
Že? A střídá se to tak rychle. Mně to připadá někdy až úsměvný. No. Že tak jenom mávnu rukou a říká, to bude dobrý, to bude za chvilku, se to sklidní. Ale v tom je vlastně, v tomhle tom, tady v těch situacích, vnímám jako pro nás, pro ženy, jelikož dokážeme být při určitých věcech jakoby větší nadhled, máme určité možná probuzenější vnímání jako v citu. Mm-hmm. Takže když přijde takováhle situace, tak vlastně jako člověk dokáže, nebo my ženy můžeme se stišit a jenom v tom stišení, v tom naladění vlastně do té situace přivádět vlastně jenom tu energii, kterou jako toho klidu, toho míru, toho světla, a oni se ty věci jako najednou jako kdyby úplně jakoby promění, nebo ten dotyčný, který v něčem takovém vibruje nebo něco si takého prožívá, tak je vlastně úplně krásně ovlivněný to tady tím nádherný, jako ty programy. Ano, nádherný působení vlastně té tichosti a té síly, kterou vlastně disponujeme. Jo? Ano, ano. Tohle to mi občas dělá moje žena. Já přijdu domů, třeba opravdu rozmrzelý, protivný, ať už je to něco se děje, prostě nějak. A ona mě zaskočí tou svojí schopností. A musím říct, že tam mě úplně odzbrojí. Samozřejmě ještě krásným chvilku, klidem. Ještě chvilku jako si chci udržet tu náladu. Přece mi nebude žena jako měnit moji náladu. To si musím se změnit sám. Jako jo. A tomu se těžce odolává. Prostě. Tomu se těžce odolává. A když potom, teď trošku řeknu opravdu velice lidsky, ona vám ještě také přinese ten dobrý oběd nebo tu večeři a všecko tak jako hezky kolem vás jako to děti neotravujou, nic se ne to. Ona vám ještě udělá ten prostor. Tak vy se potom v tu chvíli až stydíte, že přece ten prostor nechcete zašpinit tou svojí energií, nebo tak jako, tak se samozřejmě vevnitř ty kola musí úplně opravdu, musíte to změnit, překousnout, anebo radši zmizet, abyste to nenarušili, jít se projít. Když je nejhůř, tak jdu rozmlouvat s Bohem na procházku. To jsem udělal párkrát do přírody. Většinou někam k lesu nebo do lesa a mluvím. Představuju si, že mě slyší, představuju si, že mě vidí. A teď neřeším, jak vypadá, prosím vás. Je to taková moje vlastní hra. A prostě mluvím, ptám se. Někdy nenadávám mu to, ne, ale nadávám na sebe nebo na ty okolo a říkám si, proč se mi to, jak je to, že mě nepochopili, já jsem to myslel takhle. A jak mluvím, tak opravdu za chvilku cítím, jako že mě někdo naslouchá. A víte, co je zvláštní? Přestože neslyším odpověď, tak v těch svých slovech najednou slyším odpověď. A pak jdu zpátky z té procházky, jsem uvolněný. A to jsou ty zázraky. A říkám si, a teď se člověk se stydí potom a najednou k těm, a cítím takový krásný vnitřní klid, takové pohlazení. A v tu chvíli jdu zpátky a děkuju, modlím se, slzy v očích. A to je ten nejkrásnější prožitek, když cítíte, že něco nad vámi existuje. Víte, my všichni věříme, že něco existuje. Ale já si myslím, že věříme málo. Protože když potom prožijeme tenhle ten moment, kdy to bytostně cítíte na sobě, na těle a nedokážete to popsat, tak si říkáte, děkuji, Bože, už takový nebudu, už to dělám. Úplně, a já vám tak lehce, úplně nádherně, popřijete domů, samozřejmě odepřete dveře, vy pořád všechno dobrý. A teď tam na vás čeká strašák těch vašich myšlenek. On tam totiž zůstal. Jako ty myšlenkové formy totiž na té vaší židli, nebo v tom křesle, nebo na tom gauči. Každý máte svoje oblíbené místo, asi v obyváku nebo v kuchyni. A nikdo na ně nesmí sednout. Tam přece sedí táta. A tady sedí maminka. A tady sedí Kája. A tady sedí Tereska. A Samuel. A nebo někdo jiný. Nebo když přijde k nám na návštěvu třeba Jan nebo strejda Pepík, tak ten sedí zase tady. A víte, co je zvláštní, že tam vždycky po nás ty myšlenkový mraky zůstávají, tak si tam nesmíte sednout. Když si poposednete, tak vy se chvilku můžete usmívat a najednou ten mráček začne také na vás padat a najednou to začíná zase ten rozum, ta myšlenka tady to a zase, ale on ti tady to nebylo dobrý, nenech si to líbit.
jako tady to, měl bys to ještě probrat, ještě bys to měl rozmyslet. Nebo ty starosti, že? Nebo starosti a já to nezvládnu a strachy. To ne, člověk musí změnit prostředí, opravdu prostředí, místo, cokoliv. A pak se vlastně můžou stát, že vnímáte ty zázraky. Ale co já doporučuji, protože to znám, opravdu po každém zbývají stopy a nejvíce i v posteli. Když třeba spousta lidí večer jde spát a teď místo, aby se sklidnili, vypli všechno hlavičku, tak naopak. Hlava ještě jede. Ta hlava, tak v těch prostorách vznikají myšlenkové formy, ale tak silný. Ano. A co doporučuju, protože prostě se tím musíme zabývat, aby prostě to... Tak buď si ten prostor vyčistit, pustit tam světlo toho svého anděla strážného, jakékoliv Ježíše nebo to nejvyšší, prostě tam pustit světlo a každý ráno to nechat pročistit, aby tam právě ty myšlenkové formy nebyly. A nebo jsou třeba různý přístroje, jako orgonity, somavediky, prostě je toho spousty na ten emocionální a myšlenkový smog. A hlavně potom... A nejlepší to zkombinovat. Ano. To je úplně ideální. Víte, kolikrát se ráno probudím a tlačí mě něco do boku, do ramene a já jsem obložený kamenama. Jo, jo, jo. A teď jenom vytahám jeden, druhé, manželka mě celýho obloží kamenama. Opravdu se mi to stává někdy, když mě potřeba léčit, když něco tělíčko bolí, anebo když jsem takhle nějak rozrušený, tak opravdu pomáhá to. No. Je to pomáhá to. Má to. A voda. Voda, koupele úplně, to je nádhera. Když si člověk dopřeje, tak souhlasím. Myšlenkový svět je velmi, velmi nebezpečný. Téma veliké. A lidi na tom moc někteří nevěří. Jako oni si myslí, že prostě myšlenka se... Ne, to je tak, jak rychle vznikne, smog, který vytváříme. No, přesně, a on je tak hustý, ano. Že lidé často ani neví, že přes ten myšlenkový svět, vlastně když vy se chcete spojit směrem vzhůru se světlem, tak vlastně kolem země koule je myšlenkový svět, tak hustá taková, jak bych to nazval, vrstva. Taková prostě vrstva. Aha. A vy musíte přes ní. Přesně. To se nedá obejít. Takže vy musíte to vnitřní tak jako roztoužit, rozplamenit, rozžhavit, že to doslova jako propálíte jako mečem a vlastně vy se spojíte s těmi světlými pomocemi, s těmi světlými nitkami a vy si to přitáhnete, protože oni jsou. Působí to magneticky, takže vlastně přitáhneme i jakoby tady to pomocné, že stejné přitahuje stejné, to je prostě zákonitost veliká, kterou by měly už se učit i malé děti ve škole, že tím, čím se zabývám a tím, čím se obklopuju, tak tím se v podstatě stávám, protože v tomhletom, díky tomu myšlenkovému světu je to prostě obrovská, obrovská síla, kterou bychom se měli právě už učit v těch školách, možná už i ve školkách, v tom dětském způsobu, jak tohle to je vlastně svět, který má takovou obrovskou sílu. Jsem velmi rád, že jsme s Jaroslavem Duškem jsme seděli, myslím, letos to bylo, jsme spolu měli jeden oběd, jsme něco domlouvali a řešili. Tak on sám říkal, a já si úplně souhlasím, že bychom se měli začít opravdu vážně zabývat myšlenkovým světem. A jak říkáš, opravdu měli by se o tom vyučovat. A možná by vás překvapilo, kolik lidí po smrti zůstává právě v těchto oblastech a neodchází, kam si všichni myslí a pěkně dlouho a nikdo z nás by tam odcházet nebo zůstávat neměl. Jako jo. To jsou další témata, která vlastně samozřejmě potom jako jsou důležitá, protože my se sice bavíme o tom, jak budeme žít tady, jak bychom si to tady chtěli vyřešit, jak bychom si to všechno tady chtěli mít krásný, ale zkuste se zamyslet nad tím, že tomu pokračuje dál. A že tak, jak to žijeme, vlastně teď si jenom zkuste hypoteticky představit, že já budu to prožívat i po smrti, budu ve stejných jako takových energiích, s podobnými lidmi, se stejnýma starostmi. To jsou věci, které bychom taky měli jako pomaličku začít otvírat, aby se to učili děti, aby jsme se to učili všichni a tím, aby jsme se vlastně možná i my přenutili k tomu, aha, to je možná to, co jsem slyšel. Připravte si ty své poklady v nebi a ne tady. To znamená nežít jenom pro tenhle život, ale i pro ty další, jako jít i pro ten druhý svět vlastně. Takové téma jednoho třeba vyučovacího dne by mohlo být, proč tu jsem, nebo odkud jsem přišel, proč tu jsem a kam zase mám jako odejít. Že? A vy jste na toto téma vytvořili společně jednu nádhernou duchovní hru, že? Ano. Ano. A ta hra velmi brzy bude představena.
na nádherném místě, a hned vám předám slovo, v Betlémské kapli. Co lepšího bychom si mohli představit? Takže se to neustále bude umocňovat. My jsme teda o té hře už jednou spolu mluvili. Ano, ano. Ale teď se to stává realitou, protože vy můžete diváky pozvat na tuhle nádhernou hru. Ta se jmenuje... Nitkař aneb světlé nitky nad námi. A tahle divadelní hra, kterou jsme spolu začali hrát před 2 lety, bych řekl před 2 lety, tak je právě o zázracích, o naději, o lásce, ale i o tom, co je na druhé straně, nebo jak lidé... No, teď to nebudu prozrazovat. To bych... Ale v tom je právě to obsaženo, proč tu jsme. Proč tu jsme. Odkud jsme přišli a kam kráčíme. V té hře je obsažen kousek našeho životního prožívání, našeho životního příběhu. Protože jsme cítili častokrát s manželkou, že jsme při těch rozhovorech a setkáních vždycky vidíme, jak lidi mají rádi, když jim řekneme kus nějakého části našeho příběhu. Včera jsem měl třeba jednu schůzku a když jsem jenom naznačil při té schůzce část svého příběhu, tak ten dotyčný říkal, no teda, tak skoro by mimo schůzku už bych chtěl slyšet jenom ten příběh. Jako, jo. A to je vlastně to, co lidi oslovuje. Že vlastně povídáte o dětech, povídáte o tom, jak to řešíte, jak učíte, jak spolu žijeme, jak zvládáme ty každodennosti, i ten duchovní život, i tu pouť a to všechno. Přesně tak. A jak jste se k tomu dostali? A co jste dělali předtím? A cože? A takhle. A to jsou věci, které samozřejmě velmi pomáhají. A co jste prožívali jako při tom, když jste opouštěli to staré a přecházeli jste do toho nového, který vlastně vám dávalo smysl, i tu naději, i to vlastně tu otázku nebo tu odpověď. Ty odpovědi na tady ty otázky. A to se nám podařilo dát do této hry. Samozřejmě částečně, protože to bychom museli hrát mnohem déle, aby to, ale proto třeba si nás lidi zvou na různé povídání nebo přednášky, abyste jim mohli povyprávět a pozdílet. A toto divadelní představení bychom chtěli s velkou radostí a s velkou touhou a s prosbou z hůru, s požehnáním z hůry zahrát pro všechny lidské bytosti, které nestratili tu naději, které chtějí zažít zázraky, kteří mají tu dětskou duši někde v sobě, tu dětskost, zasmát se, uronit slzu a nakonec zjistit, jak je to ve skutečnosti v jednoduchosti. Jednoduché. Jak je to opravdu, že to všechno má jenom jednoho jediného ducha. A ten duch je vlastně duch pravdy vlastně. A to bychom se dostávali zase potom dál a dál. A když si k tomu vezmu, že bude i Vánoce, takže 20. prosince v Betlémské kapli od 7 hodin nebo od 19 hodin, tam pro vás budeme hrát a samozřejmě vás všechny srdečně zveme. A tak, také bychom chtěli říct, že i vy sami budete... Součástí tohohle představení. Protože na závěr tam je takové překvapení, které teď nebudeme prozrazovat. Ano, prosím, tak, protože to je krásné překvapení tak, a se těší. Ale každý, kdo přijde, tak prožije nebo pocítí to, že on sám je vlastně tou velkou, důležitou součástkou pro to, aby se ty věci proměňovaly. A tenhle ten moment, který se teda, musím říct, že jsem za to velmi vděčný, že tahle inspirace k nám přišla, protože já mám vždycky možnost to vidět z druhé strany toho pódia, ale pak, když slyšíme zpětnou vazbu od těch lidí z hlediště, tak ten závěrečný moment, který tam je, ten je tak krásný, tak posvátný, tak dávající naději a posilu, že opravdu chlapi jako hory tam pláčou a zároveň se stydí, protože jim kanou slzy. Jsou dojmutí. A to není o velkých slovech, je to spíš o těch jenom malinkých, o těch zvláštních, o tom jednom obrazu. Protože lidi potřebují obrazy a tenhle ten obraz se vážně povedl. A ten obraz, ten vám jenom něco ukazuje.
ten vám jenom něco ukazuje a vy si na něm můžete něco prožít. A když ho, a troufám si říct, že prožívají skoro všichni to podobné, aniž by k tomu byli nějakým způsobem jako nuceni, nebo aniž by k tomu byli nějakým způsobem školeni nebo vedeni. Jak to vyplyne z té situace toho divadelního představení? Protože my všichni jsme vlastně na jednom velkém jevišti a všech se nás to dotýká. Jak řekl Jan Amos, že ten tam bude taky. Věřím, že tam budou všichni velcí. Určitě Karel IV. Tati, Jan Hus a všichni další, protože jsou taky srdečně zváni. A můžu vám říct, určitě. Můžu vám říct jednu, že jsme dneska byli se tam podívat, dobovali jsme nějaké technické záležitosti a ta atmosféra tam je, to je tak něco krásného, že kde jsem znovu uronil slzu, jenom tam stojíte a když jsme se naladili společně, co nás tam čeká, tak máme trému. V životě jsem neměl takovou trému jako teď. Opravdu, já ji nemůžu ani rozvinout, protože pak ji chytne moje žena a bude to ještě horší. Takže se vzájemně snažíme jako podporovat, jako nemít trému, protože to je veliké sousto. A ale my věříme, že Boží pomocí a se všemi zázraky, že to... A i s vaší pomocí, protože vaší samozřejmě pomocí, potřebujeme, abyste přišli. Že... Aby to všechno krásně dopadlo a máme velké přání. To přání, že bychom tímto představením možná mohli společně zakotvit pro budoucí časy, které budou přicházet, něco zcela nového, něco zcela doslova zázračného. A věřte nám, že my bychom v tom chtěli pokračovat a pokud nám budou všechny okolnosti nakloněny, tak bychom chtěli, aby toto pokračovalo každý rok, abychom se mohli setkávat v Betlémské kapli před Vánoci a natahovat a prožívat spolu světlé nitky nad námi. A jsou tak skutečné a tak živé. Protože my sami jsme se jich mohli dotknout, nebo se jich dotýkáme. A často je prožíváme právě v tom svém životě, že se jich dotýkáme těch nitek a že po nich můžeme, s nimi můžeme tvořit. Jenom se s nimi spojit, jenom poprosit, nebo jenom se naladit a pořád jsme obklopeni. A kdo by z vás přece nechtěl zázrak? Kdo by nechtěl naději? Kdo by nechtěl se zasmát? Kdo by nechtěl něco, co je ze života? A co se ho samotného dotýká? Přesně. A jestli bych ještě mohl, víte, možná se nás ještě samozřejmě budou lidé ptát a ptají se nás, proč. A cítím potřebu, že bychom to tady měli říct, protože mnoho lidí má před sebou nebo má v sobě obrovské dary, schopnosti a častokrát se bojí to učinit, ten čin, odhodlat se. Potřebuje k tomu něco nebo tamto. A pořád skončí to někde ve snech, nebo to v zapomnění. Ve strachu, anebo jenom v tom, jo, to když jsem tenkrát, no, teď už to asi nestihnu, nebo to nezvládnu, nebo to nemám peníze, nebo něco. A my jsme spojí ženou v našem životě mnohokrát zažili, že jsme do věcí šli opravdu divoce, naplno, aniž bychom věděli, jak to dopadne. A můžu vám říct, že ty prožitky a ty zpětné vazby vždycky byly parádní. Stalo to za to. Ale chtěl jsem říct, když jsme totiž minulém nebo v letošním roce, nevím, jestli to byl minulý rok nebo letošní rok, častokrát viděli, že lidi právě ztrácí tuhletu naději, tak i tohle to byl důvod, proč jsme řekli, že to musíme uskutečnit. V Betlémské kapli, která se nám velmi líbí, my jsme tam už na jednom pořadu vystupovali společně. Takže všechny vás srdečně zveme. Je to i pro děti, to znamená děti, které, já nevím od kolika roku, aby vydrželi samozřejmě sedět tu hodinu a půl, a možná se to trošku natáhne, možná to budou 2 hodinky právě díky tomu těm nitkám, ale je to i pro rodiny s dětmi. Takže bude to mít v sobě i ten vánoční nádech. A vy všichni, kteří máte zájem o vstupenku a zúčastnit se, tak určitě doporučujeme si zamluvit. Můžete to na našich stránkách Stromy a život, tam si zamluvit, ale už teď vzniká nový web, který se vzniká pro tady to divadelní představení, kde bude všechno vysvětleno.
Vstupenky zatím ještě jsou a musím teda říct teď s velkou radostí, že ze Slovenska se chystá tolik lidí, že doufám, že Češi to nenechají jen tak. Ne, určitě ne. Slováci určitě nás překvapili, že až z Košic obrovské zájezdy se chystají do Betlémské kaple a my Češi to máme kousíček. A věřte, že tam bude krásná atmosféra. Že rozezvučíme srdce českého národa. Československého. Československého národa československého. V čase Vánoc, kdy vlastně láska je hlavním tématem, kdy, nebo by měla být hlavním tématem tohoto času. Láska, víra a naděje. Takže 20. prosince, to je pátek, v 7 večer v Betlémské kapli se sejdeme. Ano. A jste zváni, já doufám, že a moc se vaše televize, i vy, že tam budete sedět v první řadě. Moc nebo ve druhé. Tam je těch prvních řad hodně, takže musíte být určitě takže v nějaké bude první. Silný a krásný večer. Takže Betlémské kapli 20. prosince. Ano. Těšíme se na vás. Tak jo. Děkujeme. Děkujeme za pozvání i za tuto možnost vás pozvat.